Není nad nevšední domácí mazlíky. Zatímco v Česku venčí mehafany, v Rusku by mohli venčit medvědy, v Austrálii klokany a v Kalifornii se na pláži klidně venčí žirafy. Aspoň taková scéna se odehrála v kalifornské Santa Monice v Los Angeles. Po tamní pláži se procházela žena s žirafou. Podle médií se jmenovala Jax, tedy ta žirafa, a žirafí milovnice si ji pronajala v tamnějším klubu. Proč? No to je jasný, aby byly hezký videa a fotky na sociálních sítích. Tak až budete chtít víc followerů, víte, co máte dělat. Hezká podívaná bude, i když z vašeho 2+1 v panelu bude čouhat dlouhý žirafí krk s hlavou.